Ahoj, opět se vám hlásí ztracený doktor Z z tropického ráje. My máme tady postaveno naše takové, zatím no postaveno, rozestavěno naše obydlí. My máme, nemáme sekerku, že jo? Sekerka se nám jaksi rozpadla a to je totiž trochu problém, protože... Jak jsme na tom vůbec? Jídlo? No, v pohodě. Protože... Nemáme čím kácet věci, teda můžeme to dělat nožíkem, no ale to si asi necháme. Teďka bychom se mohli vydat na menší výpravu na nějaký druhý ostrov, o kterou jsme se pokusili už v minulém díle. Ale nějak nám to nevyšlo, tak pojďme na to. Co si ale vezmeme sebou? Otázka, jestli si vzít oštěp. Nůž si asi nevezmeme. Vezmeme si nůž, potřebujeme nůž, že jo? Tím můžeme tímhle. Nemůžeme. A nožem můžeme, že jo? Jasně. Nožem můžeme i bojovat, to je právě to. Takže já myslím, že kopí tady necháme. A to jsme teda zahodili, takže ho už asi v životě nenajdeme. A dáme si ho takhle sem. Co máme? Rock Shard a teda ještě se takhle to obejdeme, jestli náhodou se nám tady neobjevil nějaký shooter. Ten by byl teda opravdu skvělý, hodil by se nám, ale asi teda jakože ne. Asi prej ne, no. Asi prej jako máme smolíka, no. Tak tamhle ten ostrov, on vypadá vždycky, že je blízko, ale jak se koukneme dál, tak je daleko. Nebo jak se koukneme trošku jinam, tak je daleko. Kameny prostě nejsou tady žádný, tak vezmeme náš starý dobrý spolehlivý raft. Vezmeme naše staré spolehlivé pádlo a pokusíme se tam nějak dopravit. Teď je otázka. Teď otázka do pléna divákům této série. Jak to dělat s tímhle cestováním? Protože tohle cestování je opravdu, ale opravdu... zdlouhavé. A jak si takhle strávit půl epizody tím, že budu pádlovat? To myslím, že na to se nikdo koukat nechce. Co? Jo, teď se to změnilo zase trošku. Ono, oni to mají podle mě naprogramovaný trošku jakoby na zóny, tu mapu toho světa. Kdy vy vždycky odplujete kousek od toho ostrova a je tam zóna. Ale tady jsou bublinky, to mě vždycky zajímalo, co to je ty bublinky. Budeme se muset jednou někdy tam potopit a zjistit to. Každopádně, abych se vrátil k tomu, co jsem říkal. Oni jsou tam určitý zóny. No, ono se taky může stát, že prostě máte krásný, jasný sluneční den. Plujete si takhle od ostrova, odpádlujete pár desítek metrů. A ne u boom, vlastně se dostanete do jiný trošku zóny, a ne u mlha jako prase. Opravdu, nevidíte vůbec nic, jenom pár metrů před sebe, pomalu ani to ne. A teď prostě nevíte ani kam pádlujete, jo. To je na tom to nejhorší. To je na tom to nejhorší, a když jsem to ze začátku takhle chvilku hrál, tak vám můžu říct, že jsem se ztratil. První moje cesta z ostrova na nějaký novej dopadla tak, že jsem projel mlhou. A ten svůj původní ostrov už jsem nebyl schopný najít, nebo našel jsem ho ve výsledku. Káva. Našel jsem ho, ale trvalo to hodně dlouho. Takže uvidíme, jak to dopadne tady v tomhle let's play, protože přijít o svůj původní ostrov není nic dobrýho, zvlášť když tam máte už, víte to, jak se to vždycky mění, jak se to naloaduje, vyrendruje znova a je to zajímavé. No, že by tady nebyl žádný člun. Protože tahle hra má několik, ale tamhle možná je. Tahle hra má několik druhů předmětů, jednak máte předměty, které můžete si vyrobit. A jednak máte předměty, které můžete najít. Zaparkujeme to asi někde tady. Hlavně, abychom si prostě poznali ten ostrov, z kterého jsme připluli. Což teďka vůbec netuším, který to je.
Je to tenhle, nebo je to tenhle? Asi to je tenhle, že jo? A mám takový pocit, že jo. Takže si jo, tady takhle necháme ten člun. Tak co? Tak. Hodíme si tam to pádlo, nehodíme, protože neumíme házet vůbec. Tak, jak jsme na tom? Furt v pohodě. No a jdeme to tady prohledat. Jak jsem říkal, jsou dva druhy předmětů. Jedny, který si vyrobíme, to už jsme... Hele, shooter. Na to už jsme přišli. A jedny, který naleznete. A jenom pouze naleznete. A ty se nacházejí buď to většinou v takovýchhle... lavičkách, v takovýchhle... truhlách. Ale nejvhodnější pro nacházení těchto předmětů jsou... Hele, já jsem to nevzal. Kam to zmizelo? Já se nemůžu potopit. Oh, wow, dobře. Tohle se té hře nelíbilo. To byla torč, to byla louče. No prosím tě, když tam byl chvilku. Wow, žralok, dobře. Tamhle je parchant. No, wow, ono se docela... Rychle. Ono se stmívá a to je docela problém, protože nemáme připraven žádný oheň, že? Rychle nazbíráme nějaký sticks. Ale po této plant, no to... Teďka nás to vůbec ale nezajímá. To možná až později. Vypadá to, že prostě ty kameny se nacházejí jenom v určitém množství na každém ostrově. A víc jich prostě tam není. A je... Nějaký pocit, že potřebujeme 4-5 těch sticks. Tady si postavíme takhle. Jasně, musím to vyházet asi co. Campfire. 5, jo. No dobře. Tak šup. No. Tak, paráda. Máme naše tady ohniště. Máme brambory a co máme dál? Máme nějaký shootery jsme našli, že jo, tady 4. Raz, dva, tři, čtyři, baráda. A tady máme ty bramburky teda, bychom si mohli opéct. Nevím, jestli se mi podaří tam udržet tu bramboru, samozřejmě, že nepodaří. Udržet tam bramboru je vždycky potíž. Tak, budeme muset pokácet nějaký strom, abychom pokáceli nějaký strom. Ale tady je další shooter, budeme potřebovat. Ale tady jsou další brambory. Budeme potřebovat další nějaký klacek. Abychom si vyrobili tu sekeru. Tady máme. To je shooter, dobře. 6 jsme jich našli. 7. Možná, že. Hele, tohle taky potřebujeme. Možná, že je vždycky na každém ostrově stejné množství těch kamenů. A možná, že se to liší. Uvidíme. Zatím jich jsme našli tady 7, ale mám takový pocit, že tam jsme jich našli 6 těch kamenů. Nevím, to jistě uvidíme. Uvidíme zase u nějakého dalšího ostrůvku. Abychom si potvrdili naši teorii o omezené množství kamenů. Tak, ta brambora už je jako někde hotová, nebo zase nám spadla. A ani se neudělala. No, tak to jako... Mně se tam nechce prostě stát a držet to. No, tak snad. Tady máme další kameny teda. Kde máme tam ty? Tady. Dobře, tak 7 kamenů. A dva klacky. V
Firepit nechci. Co teďka z toho můžeme udělat? Výborně, potřebujeme sekeru. Tak. Máme sekeru. A wow. My nemáme tělo. No. To je docela problém, s tím se blbě žije. Kde máme bramboru? Tady máme bramboru. Tak, sníme si bramboru. No, to nám moc nepomohlo. Kde máme zbytek brambory? Ještě to mají trošku zabagovaný, no, trošku hodně, tak musíte brát potaz, že tohle je nějaká... Taký pocit teprve fakt alfa verze nebo něco takového. Protože i když už nic nevařím, tak furt to vydává ten zvuk, jak by to mělo vydávat, když něco vařím, že jo. Máme kokosy, tak to je super. No, kokosy, to jsem přehnal, kokos. Tak, uděláme si nějaký to dříví. Teď, ale by mě zajímalo. No, dříví si vyloženě sebou tahat nemusíme, no. To je fakt. Protože to se prostě tam znovu objeví. Myslím, že jo, myslím, že to tak funguje. Teď ovšem, co by se stalo, kdybychom si ho fakt sebou vzali, no. Ne, my potřebujeme hlavně sekeru, to znamená, že si asi vezmeme... No, vezmeme si šutry všechny sebou, protože sekeru si stejně můžeme udělat tam, to už je jedno. To už je fakt jedno, jestli si to uděláme tady nebo tam. Tak, teďka otázka, jestli třeba tohle brát celý sebou, no. Jestli si to opravdu vzít. Tohle do inventáře nevezmu, co? No, nevezmu, no. Ale stejně se potřebuju napít. Tak ještě uvař tuhle bramboru. Kde mám kokos? Kokose. Kokosák. Tak. Bum. Napijeme se. Tak, vyhodíme ho. A dáme si z něho něco na papání. Jo. To je krásný. Ta brambora nám akorát doplní. Kde je brambora? Tamhle je brambora. Tak šup, bramboro. Dopeč se. Takže tohle všechno bereme sebou. Bereme sebou... tu sekeru... Ty kameny... Po čtyřech, že jo? Po čtyřech, ano. Ještě až bude den... Kolik je? To je docela pozdě, no. Asi si uděláme postel a vyspíme se. Asi si uděláme postel a vyspíme se. Já myslím, že jo. Tady si naházíme nějaký to dříví. Myslím, že 8 na postel stačí. Sum by mělo stačit, ale budu potřebovat ty provazy z těch juka... Z tí juka rostliny, no. A teď nevím, jestli 2 nebo 4. Takový neblahý tušení, že 4. No. A mám jenom jedno. Ne, shooter nechci. Tohle chci. Tohle taky nechci. Jdeme hledat juka rostlinu. Tu jednu jsme našli dál, co? Tady bude, tady je ta bramborová. To možná než najdu, tak bude den zase. To je tady, je. Dobrý. A tamhle je druhá, super. A třetí. To je paráda. Takže 3 rovnou rostliny, to znamená 6 provazů. 6 provazů. Fakt by mě zajímalo, co jsou ty bubliny. Jsi sám něco... Aha, tuhle vlastně jsme našli. Dobrý, tak nic.
Nebyl to shooter? Nebyl. Ještě stejně to musíme projít znova, až bude den. Protože jsme určitě něco přehlídli, jako třeba tohle. Ale hlavně ty kameny, ty potřebujeme nejvíc, si myslím určitě. Tak. Jop. A tu postel jako nic, jo. Ježiš, co jsme všechno potřebovali na tu postel? Ještě klacek nějakej? Ne. Slez z toho. Tak možná potřebujeme buď to ještě juka rostlinu. Kdybych já si tak pamatoval ty recepty, co? To by bylo krásný. Možná bych si to mohl v rychlosti najít na telefonu. Protože jsem si stáhl takovou šikovnou aplikaci, kterou jistě využije každý. Každý, kdo se ztratí, kde máte všechny recepty. kde máte všechny recepty, které potřebujete. A ještě to tam tak najít. Postel. Jo, no jo, teď já jsem blbej, my potřebujeme ty palmové listy. Jo, to máme tady. Ale oheň nám umřel. To nějak brzo, jako. No, ale ten měsíc teda svítí luxusně, takže jako ani nepotřebujeme nějaký oheň, si myslím, že jo? Je úplně zbytečný. A úplně, ale úplně zbytečný, pokácíme si aj korunu palmovou a hurá, naházíme to tam. Tak, už je tam tolik věcí, že se to seká ten engine, to mají trošku ještě nevychytaný. Jakmile dáte víc věcí na hromadu, tak prostě... Tak, to jde hodně dolů to FPS. A hezky se vyspíme. Tak, budeme určitě hladoví. Hladoví a žíznivý. A tamhle určitě musíme jít, na tenhle ostrov. Bo to byl tenhle ostrov. Já už zase nevím. Tak, jdeme to projít, než odsud zmizíme. Vezmeme si sebou bramboru. Stejně musíme mít ještě místo v ruce na pádlo, to je ten problém. Možná pokácíme nějakou palmu, aby jsme rychle nabrali nějaký kokos. A to je asi tak všechno. Ale jo, tak to tady pokácíme. Vezmeme si nějaký kokosy sníme. To je takový rychlý jídlo, který nemusíme vařit. Super, dva. Tak pojď sem. Kam jdeš? Nechoď, nikam neutíkej. Tak. Výborně. A ještě tenhle. Tady, tak to by nám mělo ukojit žízeň a teďka ještě do toho čtyřikrát fláknem a máme z toho hezký kokosový půlky. Tak, bum bum bum. To nám doplnilo dva kousky. Zajímavé. To doplňování je takový všelijaký, teda bych pravdu řekl, to nevím úplně, jak to funguje. Tak, tady máme další nějaký klacek, ale ten nechceme, my chceme... Ale tady je loď, super, tak to musíme jít prozkoumat. Nebo nějaká truhla určitě. Tady je truhla, co tam je? Flippers. Jsou flippers, flippers budou ty... Ty bláho. No.
Oni změnili... On vyšel patch. A oni něco změnili. Aha. Torče R. Jo, a to je přímo baterka. Dobře, tak tu máme. Protože ono se to nic z toho nedává do toho, do inventáře. Ani ty... Ty flippers se nedali do toho, do inventáře. Ty se museli dát asi na nohy, že jo, rovnou. Proto plujeme tak rychle. Plujeme, plaveme. No. A když držíme shift... Tak jsme opravdoví rychlíci. No dobrý, tak jdeme z vody. Akorát na nohy si nevidíme. A to je možná z důvodu, protože nemáme žádný tělo. Tak jo, já myslím, že pro tentokrát by to stačilo. Z tohle ostrova to bude asi všechno. Tady koukám, toho žraloka to fakt nepustilo. Tak to bude ještě zajímavý. A v příští epizodě se budeme muset pokusit dostat nějak zpátky asi domů. Mám takový pocit, že už tady fakt nic nezbylo, žádný shooter tady nezbyl. A zase si trošku dostavit to naše obydlíčko, možná ho krapet rozšířit. Kámen, našli jsme kámen, super. Možná trošku rozšířit a zase vyplout někam, co je tohle, to je nějaká díra. Zase vyplout někam jinam a počkej, tam byl další kámen někde. Ha, další kámen. 8 kamenů, no paráda. Zase vyplout někam jinam, objevovat nové věci, protože potřebujeme nalézt spoustu zajímavých předmětů, které nám pomůžou přežít tady v tomhle sice krásným, ale nehostinným prostředí. Takže já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze Stranded Deep a my se zase uvidíme někdy příště. Tak čau.